Ahoj, moje jméno je Honza Punčochář a ukážu vám, že nejen na českou klasiku se hodí české maso. Dneska budeme připravovat Tafelspitz. Je to taková rakouská specialita, je to vařená hovězí květová špička, která se podává i s vývarem a játrovým knedlíčkem. Musí mít dobrý tukový krytí a musí to být velký kus, aby ten vývar byl co nejsilnější a to maso bylo šťavnatý. Květovou špičku osolíme, trošku vmasírujeme tu sůl dovnitř do toho masa. Aby ten vývar byl co nejtmavší a nejsilnější, tak si opečeme kořenovou zeleninu s cibulí. Teď je důležitý sbírat pěnu, která se vysráží z toho masa, aby ten vývar byl čirej. Vývar se nám vaří a teď si připravíme játrový knedličky. Játra jsou dokonale rozmixovaný a ti přidáme 4 lžíce strouhanky. Zapneme mixer na nízké otáčky a pomaličku zašleháváme do tohoto másla. To těsto na ty játrový knedličky je malinko řidší, než jste zvyklí. Ale nebojte se, protože to máslo, když to dáme do lednice, zatuhne a bude se vám to dobře tvarovat. Tafelspitz máme uvařený, předsedili jsme si ho, vyndáme maso a teď uděláme knedličky. Ještě do vývaru dáme zeleninu a budeme ji tam dávat úplně nakonec, aby byla pěkně al dente uvařena. A necháváme tam i ten tuk, ten je na tom asi nejlepší. U mě vyhrává kvalita a český původ, proto volím vocílku. Kvalitní maso, výhradně z českých chovů.